Takže zdar lidi, vítejte u dnešního dalšího videa, teď to vidíte opačně, já jsem si to otočil. Jdeme nazpět. Tak jo, a je to další vlogísek o tom, jak prostě vám řeknu, co se stalo za tento týden. No moc se toho nestalo, ale staly se takové dvě hlavní věci, které bych vám chtěl říct. Jsou dost na píču, takže můžete se na to kouknout prostě. Takže první věc je tak, že jak jsem točil vánoční video, který vám ještě nevyšlo na hlavním kanále 23.12. na YouTube, takže jsem se o to jsem tam v tom videu měl prskavku, jsem tam chtěl udělat nějakou scénku, která byla navíc ještě dotáčena, a spálil jsem si prst jak piča o ten dohořený konec. To pálilo jako svině, lidi. Jako svině. Prostě ty vole, pálilo to fakt jak piča, kámo. To nešlo vytrpět. Já jsem tady půl hodiny skákal. Půl hodiny jsem si to chladil. Pak mi tam vznikl úplně pupínek jak piča. A ty vole, teď tam mám, vole, takhle. Já vám to teď ukážu, jak to vypadá. Mám tam úplně, jsem odloupl ten pupínek. Pálilo to jako piča, mám tam díru tak 2 mm v tom prstu, jak jsem si to bodlou. Vidíte, mám tam úplně ránu až do prdele. Je to fakt, bolí to jak piča, mám to tam úplně takhle hluboký. A ty vole, bolí to úplně nesnesitelně a je to dost na hovno. Lidi, a aby to ještě nebylo málo, tak druhý den, myslím, nebo ten další den až úplně potom, za další dva dny, nevím, jestli to bylo ten den potom, tak my máme v koupelně takovou žárovku, já vám ji vlastně můžu ukázat, takový jakoby světlo, teď mě asi nevíte, aspoň slyšíte. Už jsem tu, baby. No prostě máme koupelnu, je to ozvěna jak piča. Oh fuck. Já jsem si neuvědomil, že mám větší stativ, že tam mám ještě zatím takhle a budu se do zrcadla. Já mám tady, hej, tady máme takový ty světla. OK. Normální světlo, co na tom nechápeš. A prostě, ono se to světlo tady svítilo chvíli. A já se na to světlo udělal takhle prstem. Nebo takhle, tudím prstem. A byla tady tma. A zkoušel jsem ho zapnout. Nebo jako já jsem ho vypnul. A pak jsem ho zkoušel zapnout. A udělal jsem tuto. Pál jsem se jako piča. Ono už i teď za tu chvíli. Je to horký jako svině. To spálil a teď vám ukážu, teď už to tady na té ruce moc vidět není. Ale bylo to tam vidět jako svině. Pálilo to jako svině a prostě tak, teď vám to ukážu. Vidíte, jak je spálený ten prst tady. Jenom taková divná kůže, je to ještě takový odlouplý. Teď už to moc vidět není, ale ten první den to pálilo jako piča. Jo a ještě takový jeden odpověď na komentář jsem si vzpomněl. Že prostě jeden týpek mi napsal, on mě sleduje, dík za to. A napsal mi, jak nemluvím o EDX, prostě, ať se snažím trošku mít lidi, ono už jenom to, že mám jméno, v jménu prostý slovo, je dost na hovno. Ale prostě tak, já se to snažím nějak omezovat. Ale já už to mám prostě naučený, říkám to všude a ono se to češtko odnaučuje. No nic, já vám teď můžu ukázat vlastně to video. To vlastně už nikdy neuvidíte z té tým. Z toho, chápete, já si můžu vzpomenout, z toho vánočního videa. Tady máte celou složku, co v tom všechno je a takový blbost. Jo, bych vám dneska řekl informace, ale to vydávám asi v neděli tohle video, takže si prostě, vám je jasný, kdy to vydávám, protože vy to asi vidíte. Ale dneska v sobotu, pro vás už asi včera, no dneska to už vydávat nebudu, protože jsem vydával na hlavní kanál video, tak jsem stával kolem 1 hodiny a prostě libovka, poutka, jsem se vyspal. A včera jsme telefonovali s kámošima na Skypeu, nevím kolik nás tam bylo, a kámoš našel, vole, jednu paní na Facebooku, jmenuje se Raní Sraní. Já jsem seděl za tím mikrofonem, jak jsme skypovali. A chcel jsem smíchy. Já jsem prostě takhle seděl. Úplně jsem lapal po dechu, protože jsem nemohl dýchat, vole. Jsem se smál jak píča, kámo. Ty komenty, vole. A nebo Zdislav Uzdichcel, ty komenty. Hej, ta paní byla z Indie jak píča, kámo. A ona, všichni tam seli. Třeba dosáhla 8000 fanoušků na Facebooku. A nikdo jí tam napsal, tak se z toho neposel, nebo takovýhle komenty. Na to se koukněte, tyhle lidi.
A už se mi konečně načet ten program Sony Vegas. No prostě to nebudu řešit, se mi to tady nějak pojebalo teď. Tady vidíte všechny ty blbosti, co jsem do toho najebal. A tady vidíte celý ty stopy. Je tam celkem asi kolem 700 střihů. Ty vole, mám tam stopy nějaký, tady mám dole koledy ještě tahle, úplně ten soundtrack. Pak tady mám ještě nějakou písničku na ten, tady zrovna jsem byl s těma prskavkama. Tady vám můžu ukázat. Jo, vidíte můj kurzor, furt ho tam mám. Tady jsem dal takový efekt s prskavkama, to všechno vidíte. Tak jo lidi, už je asi konec videa, už vám tady nemám co říct. Ještě něco jsem chtěl říct, ale už to nevím. Tak jo lidi, já se vám rozloučím, pokud se vám toto video líbilo, ohněte video lajkem a já se vám rozloučím u Křišova.